Zdravím návštěvníky Forfishingu. Nacházíme se na stánku Starfishing a chtěl bych vám představit nové produkty od značky Starfishing. Máme tady nové brolíčko, které je nadrozměrně velké, bez problému se do něj vleze lehátko, po stranách křesílko a ještě stolík. Má velké větrací okno, skvělý, excelentní materiál a vřele ho doporučuji pro jednu osobu a na krátké výpravy. Novinkou je šestinové lehátko, opět z flísového materiálu, je ploché, nožičky štelovatelné a ze spodní strany se nachází gumové šněrování pro zvýšení tuhosti lehátka.